Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u pořadu, co věštkyně zatajila. No, já tady mám připraveny sibyliny kartičky, i když jejich pravý název najdete v popisku tohoto videa, pokud by vás to zajímalo. No, a podíváme se, co věštkyně zatajila. Já musím říct, že jsem se po dlouhé době k tomuhle pořadu posadil s tím, že jako kdybych věděl, co chci říct, tak uvidím, co karty k tomu. Nebudu to tam tlačit. Pokud ty karty s tím budou souznít, proč ne? A nebo až dovyložím, tak to budu moc říct, pokud mi to tam ještě bude chodit. No. Jo, máme tady kartu vztahu. No a mě pod ní chodí následující. Asi proto, že tam máme toho anděla s tou kosou, tak mně teď přijde, že to je takové jakoby poselství pro ty, kteří prošli nějakým rozchodem, jo, kde došlo k nějakému rozdělení vztahu. A to, co mi tam chodí, je, že věštkyně mohla zatajit informaci z toho důvodu, že jednak tu informaci nemusela zase tradičně mít a nemuselo jí to přijít, protože proč by to všechno musela vědět, jako prostě jí nemusí jenom ty věci chodit, aby se ten rozchod vlastně stal, aby se ten rozchod udál. A zároveň mi přijde, že věštkyně nemohla mít nějaké informace proto, že třeba jste v nějakém osobním procesu. A tady už třeba hovořím k těm, kteří jsou po rozchodu nějakou dobu, třeba 13 měsíců nebo 13 roků konec konců. A teď třeba chodíte po těch věštkyních a říkáte si, proč se mi nedaří odpustit tady třeba tými bývalý partnerce, proč se mi nedaří odpustit mýmu bývalýmu partnerovi třeba. Jo? A hledáte tu informaci a nedostáváte zhola nic. A mě tam chodí, že je tam jakási zátěž, tak jako ji nese ten muž na těch zádech, takový ten, co to je, taková ošatka. A on si myslí, že problém je v tom vztahu. Jo? Myslí si, že problém je v tom vztahu. Konec konců na další kartě máme a tu ženu, která přišla o nějaké své bohatství, řekněme. Tady mi teda konec konců ani nepřijde, že by byli spolu někdy. Jo? Možná, že se tam docházelo k nějakému dvoření, ale vlastně tam fakticky nikdy spolu nebyli. Jo? Nebyli sezdaný třeba. Jo? Možná žili na hromádce, nebo možná. Ale v každém případě tím, že se rozdělili, tak ta žena šla do nevýhodného postavení, měla nějaké závazky a převzala si tu ošatku od toho muže, jako kdyby to byl nějaký trest. A teď tam má ty závazky ještě navíc. Jo? Zajímavý, tak ještě se podíváme dál. Ale tady máme toho muže, který spílá hromy blesky. A to mi vlastně přijde jako, že když hledá řešení, jak odpustit té ženě, možná, nevím, něco asi odpustit. No a teď tady má nějaký dopis. Dobře, teď mi to moc nepomohlo. Ještě tady jsou suché ty stromy. Ty, které mi tady přijde, že tady ten strom jakože suchý není a tady prostě už obě ty další karty ukazují ty soušky, jo. Že vlastně oba po tom rozchodu jsou jak soušky. Ona září, ale má závazky, on nezáří, on je smutný, ale vlastně je plný hromů a blesků a chce si to dát asi všechno dohromady, chce si to nějak jako pourovnat, jo. A teď nedostává ty informace. Protože jich má dost. Protože jich má dost. A on si asi myslí, že ne. A hlavně tady je vlastně zapikaný to bohatství u obou z nich, jako kdyby.
Přitom to bohatství je navázané na čistotu. Jo. Oni vlastně potvrdili čistotu tím, že se rozešli. Ona má ty červený šaty. Skoro mi připomíná Jitku Čvančarovou teď na Biennále v Itálii. Taky měla takový červený šaty. Ten muž konec konců taky. I když tady jsou možná podobnější ty šaty, než měla tady na tom obrázku. No. Podíváme se ještě jednou kartou. A teď je tady to rozseknutí. No musím říct, že tyhle dvě karty mi vlastně vzaly slova. Jako všechno důležité bylo tady, podle mě. Jo? A teď mi tyhle ty karty vzaly slova. Něco jako, že ta žena se směje, protože vlastně nějaký bohatství má, asi nějaký vnitřní, asi čistota, plus tam ty děti hrajou roli. A tady hele, je ten muž, který vlastně se jako odseknul a chce se jako uvolnit a vlastně mu vadí tady ta rozmařilost té ženy, jakože tak ona ještě dělá, že se má jako dobře, jako a něco ho vlastně jako trápí a teď tu informaci pořád hledá u té věštkyně. No a nedaří se mu to vyřešit, jo, připadá si, že je v nějakém brnění, že je prostě, třeba mu to dá 4 roky, tady ta karta říká, jo, než najde ten správný nástroj, aby odpustil. Ale přijde mi, že ten seznam, který tady má, že to je taky vlastně seznam toho, co se snaží. Jo? Že to není jako, že se nesnaží odpustit nebo nesnaží. On se snaží, ale něco mu tam brání. A to, co mu brání, je samotná ta žena. Je zajímavý. Samotná ta žena mu brání. Dokud ona něco neodpustí, dokud ona něco nepropustí, tak on odpustit nemůže. To je jako energetické jakoby propojení, energetický zákon mi přijde. Pak dokud on nevykoná cestu. A dokud on nevykoná cestu a teď mi chodí, dokud ji nebude moci vykonat, tak nebude moc odpustit. Takže nějaká cesta tady hraje roli. A pak je tady souputnictví. No. Dokud někdo nepůjde po jeho boku jako souputník, ale nebo je to ta žena, nebo je to někdo jiný. Pak tu máme práci, každodenní práci a pak tu máme originalitu, což mi přijde jako to ptáče. Přijde mi to jako to ptáče tady. A něco, že on si celou dobu myslí, že má odpustit něco té ženě, ale odpustit má něco někomu jinému, něco, co někomu zazlívá. Co jenom ne, že projektuje na tu ženu, on to na tu ženu neprojektuje, on si jenom myslí, že tam, že to, že jí nejde odpustit, souvisí s ní, ale ono to souvisí s tím, kdo vykonal násilí tady na tom ptáčeti. Asi to je oslavný výklad na film Ptáče tady. A pak tady máme dlouhou cestu a andělé něco vzdávají. A pak tady je ten sud s tou dírou. To mě totiž připadá, že on je vlastně v tom sudu a kouká tou dírou ven a myslí si právě proto, že musí odpustit té ženě, ale on musí odpustit tomu muži, který tady stojí a dělá, jako nedělá nic, on tam jenom tak jako lavíruje. On vlastně musí něco odpustit tomu muži. Tak a teď se vrátím k začátku. Proč věštkyně něco zatajila? Protože to je nějaký proces, o kterém ani ta věštkyně vědět nemůže. A tady ten proces je nějaký individuální, samostatný, je potřeba někomu něco odpustit, ale myslíme si, že to je vázané na tu osobu, ale není. Je to vázané na někoho jiného, který k té osobě má vztah. A té osobě jsme něco neodpustili a andělé to vzdávají. To mi přijde, že vlastně je, že anděle to odevzdávají, že to už nechávají jakoby běžet svým tempem. Ten soudek prostě člověk bude muset rozbít nějak sám a může být třeba rozbitý v nějakém snu, jo, že se nám zdá něco tak
tak zvláštního, tak divného, že když se ráno probudíte, tak si řeknete, tyjo, to jsem nevěděl, že to má souvislost s tím. A najednou ten vztek na tu osobu je pryč. No a vyřešeno. Takže takhle. Doufám, že to snad dalo nějaký smysl, no a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.